Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač CS. Letní speciál komunální volby 2018. Hnutí SPD. Svoboda a přímá demokracie. Tomio Okamura. Na Svobodném vysílači CS. Vítáme vás u poslechu série letního speciálu kampaně do komunálních voleb 2018, ve kterých se nám během celého léta představují jednotliví poslanci Hnutí Svoboda a přímá demokracie, kteří zastupují jednotlivé regiony České republiky, a právě tito všichni poslanci nám postupně představují klíčová témata, která tyto regiony řeší. Podle exkluzivního průzkumu společnosti Saneb, který zveřejnila televize Nova na konci června 2018, SPD rapidně roste. V Ostravě má SPD 16,2%, v Ústí nad Labem 14,2%, v Liberci 11,9%, v Brně 11,8%, v Plzni 10,5% a v Praze SPD stoupá na 6,9%. Celorepublikově má SPD podporu 12,4% občanů. Přičemž je nutné doplnit, že agentura Saneb se v posledních třech letech opakovaně nejblíže trefila do skutečnosti volebního výsledku SPD. Dnes přivítáme poslankyni Janu Levovou. Jana Levová reprezentuje Plzeňský kraj a sama je lídryní kandidátky do magistrátu města Plzně. Kromě samotného magistrátu SPD v Plzni kandiduje celkem do 4 plzeňských obvodů. A proto už tu přivítám poslankyni a zároveň také místopředsedkyni ústavně právního výboru Janu Levovou. Paní poslankyně, vítejte po čase u nás. Dobrý den a děkuji za pozvání. Paní poslankyně, pověste nám něco o vás, jak byste třeba hodnotila téměř váš roční pobyt v politice. Je to zkušenost stejně tvrdá jako samotné poslanecké lavice, když to tak vezmeme, co se vám třeba podařilo dokončit, dotáhnout do konce, na co jste opravdu hrdá, že se vám to podařilo dokázat v politice. Je něco takového, protože my si tady nebudeme povídat o vás, řekněte nám něco o sobě, takové to úvodní kolečko, představovačka, protože my jsme spolu rozhovor měli už před několika měsíci, ten lidé jistě slyšeli, kdo ho neslyšel, tak si ho vyhledá. Ale kdybyste měla třeba sumarizovat nějakým způsobem a zhodnotit skoro jako na Silvestra vaše roční působení. Já jsem po vyhratých volbách, nebo po tom, co jsem dostala mandát, přišla do sněmovny a musím říct, že to byla obrovská změna. Je to změna jak po osobní rovině, tak po pracovní, protože já jsem vždy podnikala a to jsem si ze začátku myslela, že bych ještě zvládla, ale zvládnout to nejde, takže jsem s podnikáním skončila a vlastně ten proces toho přivykání si, rozlížení se a rozkoukání se, musím říct, že trval tak 2-3 měsíce, než jsem vůbec se rozkoukala, než jsem ale dala dohromady i takové věci jako ubytování, jakým způsobem dělat faktury, komu je odevzdávat, takovou tu administrativu kolem toho, která mě teda zaměstnala přinejmenším na 2 měsíce. Po té osobní rovině, tam je to samozřejmě velká změna, protože přestanete být doma. Když se domů vrátíte, tak s váma není moc řeč, protože máte nějaké své nálady a jste třeba vyčerpaný nebo vyčerpaná v mém případě. A je to docela jako na ten rodinný život, je to zátěž. To určitě rozumím. Doufejme, že tento rozhovor vás přinejmenším nevyčerpá tak moc jako třeba pobyt v poslanecké sněmovně, který budete absolvovat, ale v rámci toho vašeho osobního života to musí být jistě velmi náročné, protože vy v podstatě musíte přejíždět mezi Plzní a Prahou v rámci vaší jednotlivé agendy, co se týče poslanecké kanceláře, co se týče krajské kanceláře, což v podstatě musí řešit všichni poslanci, nejenom v SPD, ale všichni komplet poslanci. To znamená, že to je opravdu, si dokážu představit, že to je velmi náročné asi, že? No, ono jde taky o to, že velmi často poslanci v Praze vlastně zůstávají od úterý do pátku s tím, že pondělí je vlastně poslanecký den, kdyby poslanec měl být ve svém regionu a být tam pro občany. Já jsem se snažila volit jinou cestu a to, že v pondělí jsem teda pro občany v regionu, jsem ve své poslanecké kanceláři a do té Prahy se snažím dojíždět s tím, že když je dlouhé jednání, tak přespím. Ale důvod tomu je ten, že pro mě je moje rodina vlastně jako nejdůležitější a já, když jsem viděla, jaká je rozvodovost ve sněmovně, tak jsem byla před rozhodnutím, že teda buď budu v Praze od úterý do pátku a po nějaké době by pravděpodobně moje manželství vzalo za své. Nemůžu říct většiny, ale u velké části poslanců. A nebo se budu snažit to skloubit tak, abych si udržela teda manželství, rodinu a tu práci dělala řádně. To je vlastně to, co mě nejvíc vyčerpává, ale pro mě je ta rodina stále víc než ten mandát, protože to s váma zůstane, prostě vaše rodina a ta vám zůstane vždycky.
To si musí každý poslanec určit sám, do jaké míry bude on sám vykonávat tu práci, tak svědomitě pohrouží se do té práce, že v podstatě ano, bude zapomínat na svou rodinu, na své přátelé, kamarády známé, což samozřejmě nelze pokrýt a nelze to skloubit úplně dostatečně, ale ta rodina přece jenom opravdu si ten člověk musí určit ty své priority a to je věc, kterou si možná nikdo z nás příliš neuvědomuje, ani já jsem si to neuvědomil, že v podstatě rozvodovost poslanců, a to je nějaká statistika, na to existuje třeba, že opravdu je vysoká mezi poslanci rozvodovost právě díky agendě, díky práci, kterou musí vykonávat. Pokud bychom se podívali na poslance, kteří teda sedí v poslanecké sněmovně nebo vykonávají svůj mandát, řekněme víc než jedno volební období, tak ano, tam nevím, jestli je na to statistika přímo, ale já ty poslance znám a vím, že ty rozvody tam prostě jsou strašně vysoký číslo těch rozvodovosti. A přátelům, no, ty se musela omezit, to nemáte na výběr, takže vlastně vy potom nakonec zjistíte, že pokud zvládáte dobře svou práci, tak na rodinu je méně času, ale dá se to skloubit. Ale přátelé, teda musím říct, že ty zanedbávám, protože na ty prostě čas už nemám, ale pro mě na prvním místě je rodina a hned na druhém mandát a práce pro stát. Tak se můžete potom přátelům následně omluvit přes nás, přes Svobodný vysílač, že je zanedbáváte, že to není tak, že byste byla namyšlená, nos nahoru, ona je poslankyně, ona na nás kašle, není to tak. Určitě to tak není a já se omluvám v průběhu, řekla bych, že každý druhý měsíc. Jasně, tak fajn. Pojďme, to bylo takové zahřívací kolečko, řekněme, i když v dnešních 31 nebo kolik máme stupňů, to příliš zahřívací není příjemné, ale přece jenom byl to takový úvod do našeho rozhovoru a pojďme se vypravit právě do Plzně, do kraje Plzeň, do regionu Plzeň, který vy reprezentujete. Plzeňský kraj leží na jeho západě Čech, rozlohou patří k větším krajům, počtem obyvatel k průměru. SPD vedle Plzně kandiduje v Domažlicích, Klatovech a také v Rokycanech. Jak byste, paní poslankyně, popsala celý region, který sdílí hranice s Německou spolkovou republikou, z čehož může těžit určité výhody, ale zase tu dochází k velké fluktuaci zaměstnanců firem, kdy Češi za lepším výdělkem často hledají pracovní příležitosti v Německu, uplatnění v Německu, zatímco v českých firmách tento deficit na trhu, protože ti zaměstnanci tam určitě chybí, nahrazují zahraniční dělníci. Myslíte, že je tento deformovaný stav na pracovním trhu zásadním problémem, se kterým se plzeňský region potýká výlučně, nebo jaké zásadní otázky chcete řešit jako SPD ve městech a obcích Plzeňska? To je velmi široká otázka. Pravdou zůstává, že některé okresy, jako je třeba Domažlicko, Klatovsko, Tachovsko, jsou postižené právě tím, že místní obyvatelé cestují do zahraničí, nejčastěji do Německa za prací. To je fakt. Pravdou také je, že Plzeňský kraj je specifický právě tím, že je blízko západní hranice s Německem a je tam dobrá obslužnost, je tady dálnice D5, tak máme zde hodně montoven, máme zde hodně zahraničních firem a pravdou zůstává, že zde je velké procento zahraničních dělníků, kteří v těchto firmách právě pracují, protože naši obyvatelé pracují právě třeba v Německu. V Plzeňském kraji se nám zvýšila kriminalita, drobná kriminalita. V Plzni není bezpečno v centru v noci a v podvečer, takže to jsou určitě stěžejní témata naší kampaně a jsou to témata, kterým se já osobně chci věnovat a budu se jim věnovat. Pojďme se nejprve tedy podívat na obvod Plzeň 1, Plzeň 2 i Plzeň 4 Doubravka, ve kterých SPD řeší otázku místních referent jako například důležité stavby nebo občanská vybavenost. Než se tedy vypravíme k té bezpečnosti, ale tohle je v podstatě jakési předvstupní téma, které protínají veškeré aktivity a veškeré dění právě v těchto regionech a v komunální politice. Kdy SPD dbá na to, aby obě strany dostaly stejný prostor, tak aby se lidé mohli nestranně rozhodnout. Jak toho chcete docílit? Jednou věcí je totiž veřejnoprávní sféra, do které je možné z pozice vlády zasahovat v rámci legislativy, ale nepokřiví ten prostor sféra komerční, kdy si sponzoři například nějaké stavby, řekněme budované, o kterou mají zájem a za kterou lobují na místním zastupitelstvu, zaplatí vlastní prostor v komerčních médiích, kde budou samozřejmě vystupovat profesionální marketingoví PRisté ve prospěch té stavební firmy. Média žijící z peněz sponzorů tu jednu deše přijmou tuto hru. Dá se tedy vůbec zabezpečit podle vás zajistit stejný prostor oběma stranám, které usilují
o nějakou zakázku a straně, která má nějaké výhrady vůči této stavbě například? Já si osobně myslím, že to zajistit lze, že v komerčních médiích samozřejmě ty společnosti nebo developeři mohou propagovat ten svůj záměr, ale je na té radnici a na tom magistrátu, aby dokázal stejně dobře otevřít tu debatu i v dalších médiích, kde zase můžou naopak oni tu debatu otevřít třeba i s těma protinávrhama nebo s těma názorama, které nejdou úplně paralelně s názorama developerů nebo s firem, které jsou tam zainteresované. Jaké jsou vlastně podmínky, na základě kterých byste vypisovali místní referenda? Kolik podpisů je třeba, je nějaké kvórum například, aby o něčem nerozhodovala třeba jenom hrstka, skupinka lidí, která si sama sehnala podpisy pro určitou otázku v rámci toho vypsaného referenda? Jaké jsou vlastně podmínky? Referendum je v našem právním systému pevně zakotvené a referendum jako takové, já víte, proč ho vlastně preferuju? Protože my teď právě řešíme ve sněmovně, že je malý zájem občanů třeba o senátní volby, že občané nejsou vtahováni do politiky, že nebo do aktivně do řízení toho města, do rozhodovacích procesů toho města. Takže já osobně věřím, že referendum, místní referendum je pomocný nástroj, demokratický pomocný nástroj. Naši oponenti velmi často říkají, že to je přímá demokracie. Ano, je to prvek přímé demokracie, ale je to prvek, který je u nás uzákoněný v rámci zastupitelské demokracie a je dle mého názoru méně využíván a v Plzni by si to občané velmi zasloužili, protože tady několik rozhodnutí, které padly, si myslím, že by nepadly právě, kdyby bylo místní referendum o dané otázce. V posledních měsících rezonuje třeba fúze plzeňské teplárny, což bude mít zásadní vliv v budoucnosti na ceny tepla a klienti teplárenské v Plzni, těch je zhruba 2000, budou samozřejmě nuceni nové podmínky a nové ceníky akceptovat. Takže to je zrovna plzeňská teplárna a fúze teplárny je zrovna typickým příkladem, kdy občané měli mít právo se vyjádřit. No, to je určitě pravda, my se k té plzeňské teplárně, teplárenské samozřejmě dostaneme, protože to je opravdu stěžení téma, které vyvstává v Plzni. Ovšem, vy politici rádi lkáte nad tím a u vás to třeba tak není, ale u mnoha politiků je to taková jaksi emocionální maska, kterou rádi hrají před voliči, ale přitom jsou rádi, že nechodí k volbám, protože politici rádi lkají nad tím, že lidé nejsou vtahováni do politiky anebo že se o politiku nezajímají. No, podejby ne. Když si uvědomíte, a zrovna dnes jsem zaznamenal zprávu, že někdo, kdo třeba bere 15-17 tisíc hrubého, se dozví informaci, že pokud se nic nezmění, tak politici, myslím prezident i senátoři, budou brát o 20% více od příštího roku, to znamená ze 115 tisíc jejich plat zvedne na 126 tisíc. Piráté sice zavedli jakousi novelu, platovou novelu v rámci platového výměru politikům, ovšem senát tuto novelu odkládá od května, připojilo se k ní SPD, to znamená dohromady je to 44 poslanců, kteří jsou schopni vyvolat debatu na toto téma, není to mnoho, ale samozřejmě to potom záleží na tom, že opravdu lidé jsou znechuceni a nejsou opravdu ani ochotni naslouchat těm politikům právě, když si uvědomí toto základní hledisko, kdy jsou politici několikrát přepláceni, no mnohonásobně přepláceni než obyčejný člověk, tak potom se nemůžete divit. Já si myslím, že tam je dokonce víc faktorů. Myslím si, že jedním z těch faktorů je nechuť těch lidí, si myslím, že je vyvolaná sliby, které dali uplynulé vlády a ne vždy je splnili. Myslím si, že lidé mají obrovské finanční problémy, přesně jak jste řekl, a že leckdy mají dvě zaměstnání nebo dělají o víkendech, aby vůbec byli schopní udržet si svůj životní standard. A myslím si, že takový člověk je o víkendu rád, že je doma, že je se svojí rodinou a nechce řešit, demonstrovat ve velkém, myslím, jo. Takže to je další věc. Dalším faktorem, který si myslím, že hraje roli, je i neutěšený stav v Evropské unii, kdy rozhodnutí nebo návrhy řešení, které z Evropské unie jdou, nejsou úplně, řekněme, nejlepší pro Českou republiku. A ti lidé z mého pohledu
vnímají trošku něco jako beznaděj, že si něco myslí, ale něco jiného se děje a obávají se docela budoucnosti. Aspoň tak to vnímám a tak se se mnou baví. Takže já si myslím, že tam je určitě víc faktorů. Je tam určitě nenaplněné sliby, určitě rozhodnutí a návrhy řešení z Evropské unie, které pro nás nejsou vždy úplně výhodné. A další v neposlední řadě je jejich vlastní finanční situace a třeba potřeba mít druhé zaměstnání a tím je vlastně i živena ta jejich nespokojenost a já je plně chápu. Tak a právě na tyto sliby, nejsou to sliby, jsou to témata, se kterými SPD vstupuje do letošních komunálních i senátních volbách, ale v tomto případě pouze komunálních se pojďme podívat. A začneme nebo budeme pokračovat bezpečnostní, protože SPD chce posílit policejní hlídky v ulicích a více strážníků. V Plzni se v roce 2017 vyskytovalo 15 až 16 tisíc cizinců najímaných nebo dovážených pracovními agenturami, z nich 15%, což je zhruba 2200, je z takzvaných třetích zemí. A u těchto cizinců podle policejního mluvčího Jana Kožiluha policie řeší činy násilného charakteru, nebezpečné vyhrožování nebo vydírání, většinou pod vlivem alkoholu dochází k rvačkám, napadání, dále majetková trestná činnost a tak dále. Jaká je vůbec bezpečnost tak všeobecně v Plzni ve srovnání s jinými městy? Vybočuje nějak Plzeň ze statistiky, celorepublikové statistiky zločinnosti cizinců ve městě, kriminality, pro co byste chtěli jako SPD navýšit jaksi stavy policistů, strážníků ve městě? No, bezpečnost v rámci města, já jsem se zmínila už na začátku, se snížila, je tady víc napadení, jsou tady drobné krádeže, je pravda, že večer jít v centru města ven je leckdy velmi nebezpečné, v podstatě, kdybych to měla odhadnout, každý 14 dní se o víkendu v centru třeba na proslulé americké něco stane, řeší to tam policisti. My chceme, aby městští strážníci a policisté byli víc v ulicích večer, protože u nás v Plzni a nejenom v Plzni městský strážníci v podstatě pokutují za parkování, občas je vidíte někde v vozovkách za bukem měřit rychlost, ale v těch ulicích v centru města v noci je moc nevidíte a to my chceme změnit. Chceme, aby tyhle ty lokality, které jsou teda nejvíc zatížené právě kriminalitou, byly monitorované, aby tam ty strážníci chodili celou noc, aby tam fungovaly něco jako prevence. Přece jenom když se vám po ulici za hodinu čtyřikrát projde policista anebo strážník, pořád tam ta prevence je a je to lepší, než když sedí na služebně a čeká, až bude ráno, aby šel obou půl Plzně. Určitě. SPD prosazuje maximální omezení ubytování agenturních pracovníků, protože SPD v podstatě začala řešit tuto problematiku na parlamentní celostátní úrovni v rámci vyšších kompetencí udílených do gescí měst s cílem řešit tuto problematiku. V Plzni je zhruba 460 ubytovacích zařízení pro cizince, například v Lobeské ulici, na Americké třídě, kterou jste zmínila, v Bendově ulici, v industriální zóně, na Borských polích, kde došlo k nárůstu přestupkového jednání o 52%, dále v Zahradní ulici na Slovanech, kde stojí doslova jedna ubytovna vedle druhé a právě na té Zahradní ulici přímo před těmi ubytovnami je herna, vedle je hospoda, takže běžné rvačky, přepadávání lidí nejen tedy v té Zahradní ulici, ale i na hlavní, na Slovanské. Jaké jsou tedy vaše návrhy pro eliminaci ubytoven pro cizince a zvýšení bezpečnosti Plzeňanů? Co konkrétně chcete udělat, kromě těch strážníků? Se svým legislativcem zhruba 4 až 6 měsíců se snažím přijít na způsob, jak toto omezit. Pracujeme na tom, máme návrhy, jsou zhruba 3, ale protože jsou rozpracované, tak nevím, který z nich ještě předložím sněmovně. Nicméně obecně platí a tím směrem chci já jít, co se sněmovny týče, že a platí to ve všech oblastech podnikání, že dokud se to prostě firmám bude vyplácet, dokud to pro ně bude finančně zajímavé, po tu dobu nebude změna a bude setrvalý stav. Proto já se snažím vymyslet takový návrh, aby vlastně té firmě se to přestalo vyplácet, nebo aby ty podmínky nebyly už tak zajímavé, aby se začala třeba porozlížet po jiný řešení. Nechci být úplně konkrétní, ač ty návrhy teda máme a pracujeme na ní, ale z důvodu, že to ještě není předložené ve sněmovně, tak je ještě úplně zveřejňovat nechci, ale jsou to principiálně, jsou to vlastně návrhy, jak řekněme znepříjemnit těm firmám život a jak je připravit o finanční motivaci. Nebude to zdaleka tak výhodné. Jinak ale co se ubytovávání, ono to má totiž dvě roviny. Jedna je ta legislativní a jedna je ta, kterou bych chtěla já protáhnout teda sněmovnou a druhá je tržní. V Plzni, nejenom v Plzni, ale teď to
v podstatě řeší více do měst, se zvedají nájmy. Já si osobně myslím, že právě ubytovávání zahraničních pracovníků v soukromých bytech má vliv na zvyšování nájmu, protože pokud vy do bytu 3 plus 1 dáte 5 lidí, což je běžná praxe, z každého máte 5 tisíc, tak je to 25 tisíc korun měsíčně a z české rodiny ve stejně velkém bytě, dostanete třeba 12, 13, což samozřejmě je o tisíce míň. Takže tím dochází vlastně k nepřímému, ale dochází k jeden z důvodů navyšování i nájmu. Tak to vnímám já, protože ta naplněnost není problém. Když se rozhodnete si do bytu dát zahraniční pracovníky, máte je tam do týdne a budou vám platit ty pracovní agentury tyhle peníze. Takže to je druhá část a právě s tou pracuji já v jednom z těch svých legislativních návrhů. V rámci těchto vašich legislativních návrhů, ty mě eminentně zajímají, tak vás poprosím, pokud je budete mít hotové a budou na stole a budou v prvním, druhém nebo třetím čtení, tak bychom mohli udělat na to rozhovor, protože to si myslím, že je velmi důležité a posune tu SPD výrazně kupředu i v rámci jiných regionů, protože to se týká nejenom tady Plzeňského kraje. Ale SPD už pracuje kromě toho návrhu, kromě tohoto legislativního návrhu vašeho, tak SPD už pracuje na celorepublikové úrovni na zákonu, díky kterému bude možné vyhostit občana ručícího noční klid a porušujícího občanské soužití, zejména tedy cizince. Zkuste nás obeznámit s hrubými rysy tohoto návrhu, protože vedle eliminace ubytoven pro agenturní pracovníky jde o druhou legislativní iniciativu SPD na celostátní parlamentní úrovni. Co obnáší tento návrh o vyhoštění cizinců? Já se zase vrátím k principu. Samozřejmě to je jedna z věcí, které budou fungovat. Je tam problém. Je problém, že obecně vy nemůžete rozlišit cizince a Čecha, protože pokud je cizinec v Evropské unii, tak je vlastně brán z pohledu zákona stejně jako vy. To znamená, pokud se tady bavíme například o občanech Rumunska nebo Bulharska, vy na ně nemůžete nahlížet jako na cizince, protože oni vlastně na tohle téma jsme vedli právě s panem legislativcem dlouhé debaty a to je největší úskalí, vlastně jedno z největších úskalí jakéhokoliv návrhu v tomto směru, jo? Že vy nemůžete na toho člověka vlastně pohlížet jinak než na Čecha, protože jsme všichni vlastně v Evropské unii. Jiná situace je samozřejmě u Filipínců, kteří jsou z třetích zemí a tam ten pohled už samozřejmě je jiný a tam jsou právě i ty pravidla jiná. Ale pokud my jsme v České republice byli schopni přijmout zákon, že pokud budete rušit noční klid třeba zahradní párty po 10. večer, která není nahlášena na obecním úřadu, že můžete dostat pokutu a pokud se to bude opakovat, takže můžete být vyhostěn po nějakou dobu z obce, tak samozřejmě je to řešení. Já si myslím, že drobná kriminalita, krádeže, přepadání, vydírání a násilné trestné činy, to jsou činy, které by a priori měly být právě řešeny touto formou, protože jestliže máme zákon, že vás v podstatě mohou vyhostit z obce kvůli zahradní párty, kterou jste nenahlásil opakovaně, třeba opakované zahradní párty, no tak kde je tenhle zákon? Ten už měl být dávno. To znamená, že tento zákon v podstatě předchází zákon, který měl být spíše upřednostněn v rámci těchto cizinců a páchané trestní kriminality v rámci zahradních párty. No, pro mě je prostě bezpečnost víc, než to, že rušíte souseda. Samozřejmě to v tom soužití té obci, pokud budete mít sousedy, kteří budou každý druhý víkend dělat zahradní párty, samozřejmě, že to soužití s ním bude asi pravděpodobně velmi náročné, ale v první řadě bychom se měli podívat na to, že jestliže prostě někdo opakovaně krade v supermarketu nebo opakovaně někoho napadá v centru, to měl zákon, který měl být schválen první a tohle měl být, dejme tomu bonus navíc třeba. No ano, přesně tak. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, kterým nás provází poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně ústavně právního výboru Jana Levová, zastupující města a obce Plzeňského regionu, která rovněž kandiduje na plzeňský magistrát. Po písničce se vrhneme na další téma, podíváme se třeba na multikulturní neziskovky, politické neziskovky v Plzeňském kraji a také zřizovaná střediska. Hezký večer. Stále posloucháte Svobodný vysílač, speciál kampaně do komunálních voleb 2018, kterým nás provází poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD a také místopředsedkyně ústavně právního výboru Jana Levová, zastupující města a obce Plzeňského regionu, která zároveň kandiduje na plzeňský magistrát. Půjdeme se podívat na multikulturní politické neziskovky. Plzní 4 Doubravce chce SPD kromě ubytoven zamezit také zřizování středisek pro migranty. Co s těmi stávajícími, jako například v rámci organizace na pomoc uprchlíků neboli OPU,
e-shopu Martina Rozumka na adrese Sady 35-48/33, Plzeň 3, Jižní Předměstí. Jak tedy zrevidovat financování politických a multikulturních neziskovek a zřizování jejich středisek, protože tyto organizace nejsou závislé na dotačních programech nebo titulech pouze měst, případně krajů, ale mnohé čerpají dotace z mezinárodních norských fondů, evropských strukturálních fondů a tak dále, tak v podstatě nejsou na tom kraji závislé nebo na městu závislé. Město nějakým způsobem nemůže znepříjemnit život. Tak co s tím? Tak ty neziskovky nebo politické a multikulturní neziskovky, které čerpají dotace z města, tak tam je to jednoduché. Tam já jsem řekla a budu to prosazovat a budu se snažit to prosadit, aby se udělala něco jako revize, aby se zkontrolovalo, jak se vlastně nakládá s těmi penězmi, co za ty peníze vlastně vykonali, jaký je tam přínos pro tu společnost. Ale to je to, co jste říkal, to je ta část města. Pak jsou ty, které jsou financované ze strany státu. Tam se už asi doufám i bude dít do budoucna, že dojde vlastně úplně ke stejnému principu, že se to zkontroluje, zreviduje, zjistí se, jaký byl efekt a přínos pro společnost a tam prostě je na vládnoucí koalici, jak se k tomu postaví. To stejné je vlastně i v tom městě. Je to o tom, že pokud občané dají mandát svému poslanci nebo dejme tomu kandidátu na magistrát, bude ten mandát silný, tak pak teda se dá s tím něco dělat. Ale pokud občané to ve volbách nezhodnotí, tak pozitivně a nedají vám ty hlasy, no tak ten mandát bude slabší a řekněme si upřímně, pokud nejste silní na tom magistrátě, tak je těžký potom něco vyjednat. Samozřejmě určitě je to o vyjednávání, určitě to je o mezilidských vazbách i právě na tom magistrátu. Je to o schopnosti vysvětlit to druhému zastupiteli váš pohled na věc a tak dále. Co se týče těch neziskovek financovaných ze zahraničí, tak tam určitě zprůhlednění financování, aby bylo veřejně dostupná informace, z jakých zdrojů čerpá nebo kdo peníze zasílá těmto neziskovkám, to v první řadě. Cestou je určitě osvěta, bych řekla, aby se občané dozvěděli, kdo vlastně tyto organizace financuje, aby to bylo veřejné a veřejně dostupné. V dnešní době, kdy každý poslanec, každý zastupitel musí dávat majetková přiznání, musí v podstatě odkrývat veškeré své příjmy a své majetky, je vlastně úplně paradoxem, že toto veřejně ještě není. To je pravda, ano. To je přesná analogie toho, proč tomu tak není. Hovoříme tu o 14 miliardách, které mají být investovány na neziskový sektor v roce 2019, ze kterého měly tedy být odňaty 3 miliardy. Ale dozvěděli jsme se nakonec, že tak činěno nebude, čili to bylo jenom retorické cvičení Andreje Babiše a tak dále. To se poněkud vymyká komunální politice. Pojďme se vrhnout na další téma, kromě těch neziskovek, protože ty jsme v podstatě vyřešili a podíváme se na další téma. SPD chce podpořit městskou výstavbu startovacích bytů pro mladé rodiny a výstavbu malometrážních bytů a domů s pečovatelskou službou pro seniory. Tento plán se týká nejenom těchto konkrétních plzeňských obvodů, ale týká se i ostatních plzeňských obvodů, ve kterých SPD staví kandidátky. Máte už nějaké konkrétní návrhy, kde stavět, v jakých oblastech stavět a kde na to vzít? My bychom rádi stavili, máme tady vytipované lokality, je to třeba u přivaděče na D5 u Velkého Teska, tam jsou lokality volné, na Boleváku jsou volné lokality, ty místa pořád ještě jsou, místo problém není. Problémem zůstává stavební zákon, překážky, které musíte zdolávat předtím, než začnete vůbec stavět, to je obrovský problém a obrovská zátěž toho systému a netýká se to pouze dálnic a mostů a železnice, ale právě i výstavby bytů a musím říct, že ty uplynulé koalice tu stavbu bytů trošičku podcenili a díky tomu, co jsme se právě už bavili o zahraničních dělnicích, tak tady ten nedostatek bytů prostě je. To je fakt. Oni by třeba i byli, kdyby nebyly obsazené právě zahraničními dělníky, takže to je takový, ono se to všechno hrozně moc prolíná. Takže určitě startovací byty jo, určitě malometrážní byty pro důchodce ano. Tam jde o to, že pokud bys jsme teda dokázali odstranit všechny překážky v tom zdlouhavém řízení, než vůbec se začne stavět, což teda moc se o tom nemluví, ale Česká republika v tomhle a nejen Česká republika má takovou zvláštnost, že když než zahájíte, tak vlastně co vyřizujete agendu s úřadem, se stavebním úřadem, tak do toho může vstoupit takzvaně třetí strana. Třetí strana může být právě spolek, může to být Děti země, může to být nějaký ekologický spolek, kteří dokážou velmi efektivně a velmi
dlouhodobě bojkotovat vlastně vůbec začátek té stavby. A to je taková zvláštnost, že tahle třetí strana vlastně může vstoupit, protože vám se vlastně k tomu zahájenému řízení vyjadřuje úřad, který má na starosti ekologii. Tak proč by se k tomu měly vyjadřovat děti země třeba, protože od toho máme úřad, kde sedí lidé, kteří to vystudovali, kteří jsou v tom daném oboru odborníci, a pokud oni řeknou ano, co se ekologie týče, splňuje to všechno to, co by mělo, tak potom proč by do toho měli vstupovat v úvozovkách laici jako děti země. Takže tohle je taková zvláštnost České republiky, ale nejenom u nás. Málo se o ní mluví a je to škoda, protože mně to přijde úplně paradox, tak v tom případě nemějme ten úřad. Nebo ať se ten úřad nemusí teda v tom případě vyjadřovat, pokud teda se vyjadřují děti země. Je to takový, jako vyjadřuje se úřad a to by mělo stačit. Proč ještě děti země? No a co se týče, říkám to jako příklad, tak se nikoho nedotkla, děti země, těch spolků je celá řada, nebo aktivistů je celá řada. A co se týče malometrážních bytů, víte, Plzeň nepatří mezi zadlužená města. Plzeň je město, které má rozpočet v pořádku, je to vždycky věc priorit a nastavení. A pokud si dáte prioritu, že teda potřebujete postavit byty, tak ty finance získáte. Získáte je třeba částečně od státu, částečně od kraje, je to jenom o tom, jaké se píšete memorandum, jaké uzavřete dohody. To jsme si tedy pověděli základní úskalí, které se týkají výstavby bytu a co tyto výstavby brzdí a brzdí výstavby nových ubytoven a nejenom tedy pro cizince, ale hlavně malometrážních bytů pro mladé rodiny, pro české mladé rodiny a samozřejmě i ubytovny pro seniory. Jak chcete zajistit mladým rodinám dostupné pozemky pro stavbu domů své pomocí, aby neutíkali do okolních obcí? No to je další, jsem ráda, že jste se zeptal, to je další věc. V dnešní době vám vytipuje developer lokalitu, kde se mu zdá, že by mohlo být lukrativní vystavět rodinné domy, skoupí ty pozemky za relativně velmi nízkou cenu a postaví tam domy a draze je prodá. Takže pozemek, který v nákupu třeba stál, řeknu 500 korun na metr čtvereční, ve svém finále, pokud na něm stojí dům, tak prodává třeba za 2,5 tisíce na metr čtvereční. To je samozřejmě věc, která už z dálky zavání korupcí, protože takovéto pozemky nejsou vždy v soukromých rukách, ale třeba právě jsou to městské pozemky. A v tom případě tam je to velká šance nějak, že by to mohlo mít korupční potenciál, nebo že by tam mohly být snahy k ovlivnění těch zastupitelů proto, aby třeba ty pozemky byly prodány takovýmto developerům. Takže tam se prodražuje to bydlení v největší míře a proto my jsme přišli s tím, že by se ty pozemky převáděly vlastně, aby to třeba z louky nebo z orné půdy se stal teda stavebním pozemkem a aby tyto pozemky se neprodávaly developerům, ale aby se prodali koncovému občanovi právě za tu cenu, která by odpovídala třeba tomu nákupu a plus tím nákladům, které s tím byly spojené. Tak, pojďme od bytů se podívat na dopravu. V oblasti dopravy řešíme klasický problém větších měst, ať krajských, anebo okresních, dostupnost parkování parkovacích míst, kdy navrhujete zmenšení výměníkových stanic jako jedno z možných řešení získání nových parkovacích míst v obodu Plzeň 1. O co přesně jde, popište nám vaše návrhy. Co se týče záchytných parkovacích míst a dopravy v Plzni, to je otázka na dlouho. Ale řekněme, kdybych to měla zkrátit. První, co vnímám, co je špatně a co bychom chtěli změnit, ale to nepůjde změnit určitě za jedno období, ale chtěla bych, aby vznikl něco jako koncept, kudy by se vlastně Plzeň ubírala i v dalších obdobích. A to je centrum města, kde máme v současnosti autobusy, trolejbusy, tramvaje. Je tam puštěná vlastně doprava, protože tady stále ještě chybí obchvat Plzně, takže tam je strašně velká kumulace aut a zároveň i MHD, kdy v dopravní špičce se prakticky projet nedá. Já si osobně myslím, že by se v tom úzkém centru měly ponechat pouze tramvaje, s tím, že by se mohly ty tramvaje zhustit, ta síť těch linek by se mohla zhustit a vždycky by končila vlastně na konci toho úzkého centra a od toho úzkého centra, řekněme, na ty předměstí do okrajových částí by právě mohly jezdit ty autobusy a trolejbusy. Proč? Protože jestliže jedete, a teď znova zmíním třeba tu americkou, jestliže jedete v koloně aut a před váma ve 3 hodiny odpoledne jedou 2 trolejbusy a 3 autobusy a to přímo za sebou, na kruhovém objezdu spadne trolej, tak vám stojí celá ulice. Celá ulice stojí, protože to chvíli trvá, než se nahodí troleje, teď ty trolejbusy prostě jsou dlouhé a ta silnice je tím prakticky úplně
úplně, nebo ta ulice je tím úplně zastavená. Takže já si myslím, že trolejbusy a autobusy právě v rámci uvolnění toho centra by měly vlastně pokračovat nad předměstí až za tím úzkým centrem, kde by měly být teda jenom tramvajové linky, které vlastně v té dopravě nepřekáží, protože mají vlastně jako vlak svoji linku a přímo nepřekáží. Další věc jsou určitě, nebo další důležitou věcí jsou občané, kteří jezdí do Plzně z okolí pracovat, kteří teda přijedou autem, někde musí zaparkovat, nemají kde zaparkovat, to centrum se zase znova hltí. Takže tam jsme říkali, že by bylo nejlepší udělat záchytná parkoviště na těch příjezdových komunikacích. Ano, já bych se do toho, pardon, s dovolením vložil právě proto, že v Plzni 2 chce SPD prosadit vybudování záchytných parkovišť u příjezdových komunikací do Plzně, například v Plzni 2 Nepomucká ulice, Plzeň 4 Doubravce, je to ulice Rokycanská, ale třeba i Klatovská, Plaská nebo Domažlická a tak dále. Tak myslíte, že by se výrazně těmito vašimi návrhy změnilo parkování, předešlo by se tím také čekání v dopravních zácpách v Plzni a tak podobně, když tedy navážeme na to, co jste říkala předtím? Ano, je to právě, doprava v Plzni se musí změnit celá jako koncept. Tramvaje se pouze rekonstruovaly posledních 30 let, nové, nic se tady s tramvajem nového nedělo. Záchytná parkoviště chybí. Pokud vy přijedete do Plzně, musíte buď auto nechat někde na okraji, ale tam i místní, kteří zde žijí, nemají kde zaparkovat. Ty parkoviště prostě zoufale chybí po celé Plzni a my bychom chtěli se soustředit právě na záchytná parkoviště, kde bychom občany motivovali k tomu, aby tam ty auta zanechali. Takže by tam bylo třeba 20 korun na den parkovné plus sleva na MHD, aby tady byli motivováni k tomu, aby nejeli do toho centra, ale nechali to auto právě na okraji na záchytných parkovištích. Znamená, my jsme si tady pověděli o základních návrzích, což je pro odlehčení dopravy v Plzni podpora protažení a dovybudování tramvajových linek, které byly za posledních 30 let pouze rekonstruované, nebyly tedy jakýmkoliv způsobem upravené v souvislosti s jejich trasou. Co třeba instalace nových semaforů s časovači, nebo můžeme hovořit také o dokončení východního a západního obchvatu kolem Plzně. V jakém stádiu se ty obchvaty nacházejí třeba? Ty obchvaty jsou rozpracované. Je pravda, že zase znova se vracíme k otázce staveb a stavebního zákona, kdy prostě dokud se prostě nezmění zákon, oni ani ŘSD, ani kraj nebudou schopni stavět rychleji. Prostě to nejde. Ten zákon to prostě neumožňuje. Ale musím říct, že se na tom obchvatu pracuje. Zbývají ještě určité úseky, které se musí dobudovat. Bude to ještě trvat, bohužel, právě i kvůli zákonům, o kterých jsem mluvila. Ale to, že Plzeň ty obchvaty potřebuje nutně, no to už víme 10 let. A to, že ta doprava jde centrem, to samozřejmě je špatně a je to právě jedna z věcí, které taky pomůžou tomu, aby ta doprava se dostala z centra ven. Ale není to právě jenom obchvat. Ti lidé tu Plzeň jenom neobjíždí. Oni do ní i vyjíždí, protože v ní třeba pracujou nebo protože v ní třeba žijí. A to je velká součást toho problému. Takže proto jsem to zmiňovala. Určitě obchvaty ano, pro lidi, kteří objíždí. A není Plzeň vlastně jejich destinace. A MHD a úprava toho MHD pro lidi, kteří zde žijí a zároveň ty záchytná parkoviště pro lidi, kteří sem dojíždí třeba na nákupy nebo do práce. Dnešním letním speciálem kampaně do komunálních voleb 2018 nás provází poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a také místopředsedkyně ústavně právního výboru Jana Levová, zastupující města a obce plzeňského regionu, která zároveň kandiduje na plzeňský magistrát. My si zahrajeme písničku a po hudební pauze se vrhneme na další téma. Podíváme se třeba na revitalizaci areálu Světovar. To se týká obvodu Plzeň 2. Podíváme se na to písničce blíže. Zůstaňte s námi, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Hezký večer. Stále posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, kterým nás provází poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD a také místopředsedkyně ústavně právního výboru Jana Levová, zastupující města a obce plzeňského regionu. A Jana Levová zároveň kandiduje na plzeňský magistrát. SPD chce spolu s občany vypsáním ankety rozhodnout o revitalizaci areálu Světovar. To se týká obvodu Plzeň 2. Jaké komplikace vyvstávají kolem tohoto areálu? Mají o ně zájem, řekněme, plzeňští kmotři? No,
To je téma. Ta budova je ve špatném stavu, jsou to prostory, jsou to krásné prostory, myslím si, že je škoda jich nevyužít. Měly by být využity právě pro kulturu. Já osobně jsem bojovala hodně za to, aby když přišlo krajské zastupitelstvo s myšlenkou galerie v centru města u zvonu, kde by se teda mělo zbudovat, to by neměla být rekonstrukce, ale úplně nová betonová budova, která by z mého pohledu v tom centru, když to řeknu slušně, tak rušila oko, ale jsou tam i jiné problémy, protože když byly povodně, tak vlastně přes most se valila voda, bylo to úplně zatopené, byl tam původně dům, který vlastně museli strhnout kvůli statice. Takže já si nemyslím, že tohle je místo, kde by jsme měli dát miliardu do stavby galerie. Myslím si, že bychom se mohli začít bavit o tom, že by třeba mohla ta galerie být zrovna na těch Slovanech, kde bychom vlastně zrekonstruovali stávající objekt a zároveň získali i galerii. Takže já jsem jednoznačně pro, ale uznávám, že s těmi kmotry to tady v Plzni asi bude těžší. Takže záleží zase znova, tak jak vždycky říkám, záleží na voličích, komu se rozhodnou ten hlas dát, jestli prostě stranám, které tady vládly za posledních 20 let Plzni a které tady třeba prodali teplárnu, které tady vymýšlí stavby typu galerie za miliardu v místě, kde byla velká povodeň, které prodali třeba plzeňské lázně za v podstatě zlomek jejich ceny a teď uvažují o tom, že to draze koupí zpátky tu budovu, protože je v havarijním stavu a to je na občanech Plzně. Jestli se rozhodnou dát hlas znova stranám, které tady mají tuto historii, anebo jestli dají svůj hlas stranám, které tuto historii nemají a které ji vnímají jako něco velmi negativního a které prostě v takovém městě žít třeba nechtějí. A co se týče plzeňských tepláren, plzeňské teplárenské a plzeňských motrů, na to bych možná navázal, protože vy jste mě tím přihrála docela zásadně, protože v nedávných letech se uskutečnil prodej plzeňské teplárny, která bude v budoucnosti ovlivňovat cenu tepla pro více než 2000 odběratelů. SPD se silně vymezuje proti privatizaci strategického majetku města. V čem spočívá netransparentnost prodeje této teplárny a jak byste chtěli do budoucna zamezit, aby k podobným prodejům nedocházelo? Nejde jenom o obyčejné nezvednutí ruky pro daný projekt, řekněme, ale jak to legislativně ošetřit i třeba pro další volební období, je to vůbec možné? No, plzeňská teplárna. Já začnu historicky. Pan primátor z ČSSD, tuším, že před 2 lety, se nechal slyšet, že on nikdy nedopustí prodej teplárny. Hovoříme o panu Zezaveckém tedy. Ano, ano, a já mám rád vždycky jména, aby se uveřejňovala jména plná. Tak dobře, pan Zezavecký. Pan Zezavecký, tuším, že to bylo před 2 lety, se dušoval, že nikdy nebude pro prodej teplárny. Teplárna je prodaná. Co se týče těch strategických surovin a podniků, jak jste řekl správně, omezit nebo zakázat prodej nebo nějakým způsobem zamezit prodeji takovýchto státních nebo městských, kterým se musí legislativně, musí se z poslanecké sněmovny a tam musí být samozřejmě vůle. Já vím, že se pořád opakuje, ale je to prostě všechno o vůli a je to vlastně všechno pořád o těch občanech a o těch volbách. Víte, já mám takový pocit, my si tady stěžujeme, co udělala ODS, co udělali ČSSD, co udělala tahle strana, co udělala tahle strana, ale ty strany vládly kvůli nám všem, my jsme je volili, my jsme jim dávali opakovaně 20 let hlasy. Přesto přes všechno, že měli jednu kauzu za druhou, ČSSD, teď to je strana, kde bylo takových počet kauz a stejně znova ti lidé prostě jim ten hlas dají. ODS, nejenom v Plzni v komunálu, ale ODS ty kauzy má i na celorepublikové úrovni. To bychom mohli pokračovat tady, takže vždycky to všechno pramení prostě od toho voliče a pokud ten člověk si řekne, tak já už toho mám dost, tak ale potom musí jít a volit jinou stranu. A pokud to nevzejde z těch občanů a z těch voličů, tak nedojde ke změně zákonu. Nepřijde někdo z hůry a nezmění to. Změní to jenom lidi, kteří budou vysláni do té sněmovny. Právě občany, kteří tohle už nechtějí. Takže ono, otázka není jako, jak to udělat, ale navolit si tam lidi, kteří tu změnu dějí. A ne tam volit pořád stejně ty strany, které prostě za těmi problémy stojí, že jo? Protože ty to samozřejmě logicky nezmění. Potom si tady můžeme plácat játra velmi obšírně v rádiu a nic se tím v podstatě určitě nezmění, protože je to úplně zbytečné. Takže to je přesně o tom, to je přesně u lidech o rezignaci, apatii a tak dále. V Plzni 4 Doubravce chce SPD řešit rekonstrukci sportovního areálu na Lopatárně. Má Doubravka nějaké centrální sportoviště pro širokou veřejnost aktuálně nebo nemá?
Mně pokud je známo, tak tam to centrální sportoviště není. Na té Lopatárně teda sportoviště je, ale není široké veřejnosti otevřené. Já si myslím, že tam by si to zasloužilo areál, ale jak říkám a zdůrazňuji vždycky, ten občan, který v tom obvodě žije, by měl sám rozhodnout, co je pro něj priorita. Protože jestliže my bychom se rozhodli, že se tam postaví sportoviště a lidé by si mysleli, že to sportoviště třeba nepotřebují, no tak to bude sportoviště, které nebude třeba zdaleka tolik využívané, jako kdyby tam byl třeba akvapark, pokud by se občané rozhodli, že chtějí akvapark. Já si prostě myslím, že u těchto strategických staveb a občanské vybavenosti by měli občané rozhodnout, protože oni v tom daném obvodě a městě žijí. A vy potom můžete postavit budovu nebo areál, kam ti lidé nebudou tolik chodit, protože třeba by upřednostnili něco jiného. Takže i z tohohle pohledu si myslím, že je dobré ty mini referenda dělat. Politika nás opravdu obklopuje ze všech stran a není radno tuto problematiku upozaďovat na vedlejší kolej. Za horkých letních dnů je plzeňské náměstí lidu prázdné. Každý se snaží z rozpáleného betonu co nejrychleji uniknout do stínu, který ovšem plzeňské náměstí nenabízí, respektive v plzeňském náměstí ho nenajdeme. Jsou nějaké možnosti, jak vnést opět život na plzeňské náměstí i v těchto letních párnech? No, tohle léto bylo nadprůměrně teplotně. Pokud pojedete v centru Plzně, zjistíte, že na náměstí není vůbec nikdo. Ze strany, co je radnice, tak tam teď, abych nelhala, řekněme, že tam je 6 laviček, a to možná přeháním spíš 4. A tam sedí teda ti, kteří to tam vydrží v tom teple, ale aspoň tam není sluníčko, protože tam to vlastně kryje po většinu dne kostel. Takže to je přesně to, co plzeňskému náměstí chybí. Není tam vůbec žádný stín. Loni v červenci se na náměstí konala hasičská soutěž, na kterou jsem byla pozvaná. Začínala v 10 ráno a pokračovala až do 2 do odpoledne a já jsem v teplotách, jako byly letos v létě, stála na tom náměstí od 10 hodin do 2 s tím, že jsem normálně byla nucená pak jet domů a dát si prostě prášek a lehnout si, protože tam jste v podstatě jako na pánvi. Takže my jsme pro 100% pro zazelenění toho náměstí. Ta zeleň tam prostě chybí, je obecně známo, že stromy, zelené rostliny vám ochlazují vzduch, že udržují to místo o několik stupňů chladnější. Takže to je to, co plzeňskému náměstí chybí, plus ještě vodní prvky. My tam máme vlastně akorát 4 kašny, ale jako vodní prvek, který by byl do plochy, tam chybí. A voda je taky obecně známo, že samozřejmě ochlazuje. Ochlazuje prostor okolo. A další věc, které bych se chtěla věnovat, je zazelenění fasád. Neříkám, že teda těch na náměstí, protože tam samozřejmě jsou historické budovy, ale v rámci města určitě. Fajn, půjdeme se ještě ve stručnosti podívat na několik ryze typicky drobných komunálních témat v rámci Plzně, protože nás tu čekají ještě další města, Rokycany, Domažlice a tak podobně. Co se týče cyklotras, v Plzni jich bylo vybudováno poměrně dost, poměrně hojné množství, ale nejsou propojené. Mnohdy cyklisty dovedou na rušné silnice a tak podobně. Jak tento stav zpřehlednit? Například instalací cyklomap, jaké jsou vaše návrhy? Právě instalace cyklomap, to je jeden z našich návrhů. Chtěli bychom jak při vjezdu do města nainstalovat tyto cyklomapy, tak i v rámci centra. A další věc, na které bychom trvali, je vlastně propojení těch cyklostezek, protože teď se vám lezdy stane, že najednou cyklostezka končí a jste na minimálně dvouproudové silnici. Takže 100% to propojit, ten systém cyklostezek a nainstalovat jak na okraji města, tak i v rámci centra ty cyklomapy. V Plzni na Borech je útulek, na jehož provozovatele chce SPD vypsat nové a transparentní výběrové řízení. Jaké jsou vaše plány s tímto útulkem v rámci očkování a další péče o zdejší psy, o zdejší zvířata? My bychom rádi otevřeli výběrové řízení na provozovatele tohoto útulku, protože v současnosti je ve správě městské policie. Ono tam totiž došlo k tomu, že tam bylo otevřené výběrové řízení, které nevyšlo a ve finále to město řešilo tím, že to dalo do správy vlastně městské policii, ač ti lidé, kteří tam za bývalého provozovatele vlastně pracovali, včetně vedení, vlastně teď dělají to stejné, akorát pod hlavičkou městské policie. Takže my bychom rádi to výběrové řízení znovu otevřeli, našli provozovatele, který by se tomu útulku věnoval, ale zároveň bychom rádi podpořili lidi, kteří si adoptují zvířata z tohoto útulku, protože
bychom rádi, aby ty psy se prostě dostali zpátky k majitelům a zároveň, aby třeba i staří lidé, kteří umře partner, kteří třeba jsou osamělejší, aby měli možnost to zvíře mít, protože zvěrolékaři jsou v dnešní době dost finančně nároční a péče o takové zvíře může být docela finančně náročná, takže bychom chtěli, aby právě i ty zvířata z útulku se dostaly právě i ke starším lidem, kteří nemají doma partnera a kterým to zvíře dělá společníka, takže tam bychom rádi dali tu věc do pořádku, protože teď to není úplně to pravé ořechové. Posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, kterým nás provází poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD a také místopředsedkyně ústavně právního výboru Jana Levová, reprezentující plzeňský region, která zároveň kandiduje na plzeňský magistrát. My si zahrajeme písničku a potom se podíváme na Domažlice, na Rokycany a další města, ve kterých SPD staví kandidátky v plzeňském regionu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, na svobodném vysílači posloucháte letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018. Večer. Stále posloucháte svobodný vysílač, naladili jste si letní speciál kampaně do komunálních voleb 2018, který nás provází Jana Levová, poslankyně parlamentu České republiky za hnutí SPD, Svoboda přímá demokracie a také místopředsedkyně ústavně právního výboru, se kterou si povídáme o plzeňském regionu a Jana Levová také kandiduje na plzeňský magistrát. Podívejme se na Domažlice. Jaké zásadní problémy byste spatřovala v rámci tohoto města, které jsou důležité pro místní občany a které SPD klade největší důraz, nebo na které SPD klade největší důraz v rámci letošních komunálních voleb? Domažlicko. Tak je Domažlicko, já osobně úplně tak neznám. Já znám spíš Klatovsko, kde jsem vyrostla, ale v Domažlicích tam jezdím pravidelně na chodské slavnosti a Domažlice se mi moc líbí. Vím, že tam mají problém s parkováním, vím, že ten problém prostě je i v té Plzni, tak v Domažlicích, že by rádi postavili parkovací dům. Vím, že mají problémy se zazeleněním náměstí, stejně tak jako v Plzni. Je pravda, že když tam jezdím na chodské slavnosti, takže to náměstí je opravdu jenom v podstatě beton a kámen, že tam té zeleně, když si uvědomu, tak není vlastně nic, takže to chápu. Vím, že by chtěli dělat více ploch a areál pro rodiny s dětmi na volnočasové aktivity. Tak, to by bylo k Domažlicím, žádný neví, co jsou to Domažlice a kdyby náhodou nikdo nevěděl, jedná se o město Taus. My jsme se to bavili právě s fluktuací pracovníků, kteří utíkají za lepšími pracovními příležitostmi právě do Německa. Zůstaňme raději u těch Domažlic. Co se týče Klatov, pojďme se podívat na Klatovy, kterých jste se dotkla. Tady řeší obchvat kolem Klatov, který by měl být dokončen v roce 2023, pokud dojde ke zefektivnění spolupráce s ředitelstvím silnic a dálnic ŘSD. Co je tady za problém, že to trvá tak dlouho? Jsou nějaké možnosti, jak celý projekt urychlit? Obchvat Klatov tam je naplánovaný, jak jste řekl správně, rok 2023, že bude hotový. Stavbu provádí ředitelství silnic dálnic a u toho obchvatu, tak jako u všech ostatních staveb, většinou bývá velký problém s výkupem pozemků. Takže já se nechci opakovat, ale je to prostě zase znova o stavebním zákoně a o tom, jak rychle se budou vykupovat stavební pozemky, ale určitě pro naše budoucí zastupitelé je obchvat stěžejní a chtějí se zasadit o to, aby ta spolupráce mezi městem Klatovy a ředitelstvím silnic dálnic probíhala co nejefektivněji a aby opravdu došlo buď ke zrychlení nebo alespoň dodržení toho termínu předání stavby. Doufejme, že tam nebude objeven nějaký specifický zvláštní vzácný druh komára klatovského dětmi země, aby nedošlo ke zpomalení výstavby dálnice, respektive tohoto obchvatu. Nicméně SPD chce zveřejnit hlasování jednotlivých zastupitelů a zatraktivnit formu informací v rámci klatovského zpravodaje. Zkuste objasnit, o co se jedná, jak se zlepšením informovanosti může dotknout výběrových řízení a vysoutěžení třeba lepší ceny městských zakázek. No, ono tohle je totiž otázka nejenom v Klatovech, ale je to otázka v hodně městech. Já jako krajská zastupitelka třeba tohle řeším i na krajském úřadě. Já pokud chci teda zápis z jednání rady, tak ho nedostanu. Ne jako občan, ale já ho nedostanu ani jako zastupitel. Já jsem opakovaně žádala o zápisy z rady, kdy mi radní plzeňského kraje v podstatě řekli, že je to jednání neveřejné a že mi ho nepošlou.
a že si tam když tak mám přijít a že mi ho teda, když jsem teda zastupitelka, dají k nahlédnutí. Takže to je stav třeba na Plzeňském kraji a zhruba stejně to probíhá i v městech. Tohle si myslím, že je věc vlastně úplně nevídaná a vlastně strašně drzá, protože na těch jednáních rady se vlastně rozdělují finance, tam se dělají ty rozhodnutí a nebo návrhy, které potom běží na zastupitelstvo a pokud vy jste zastupitel a dostanete se k informacím, co se bude vlastně na zastupitelstvu projednávat zhruba 10 dní před zastupitelstvem samotným, kdy to dostanete v podkladech, tak samozřejmě, že pokud jste zastupitela, máte ještě své zaměstnání, tak jste rád, že se zvládnete podívat na takové ty důležité body, ale může vám leccos prostě utéct, protože nedostáváte v průběhu informace o tom, o čem rada jednala, co navrhovala. A to vnímám já jako obrovský problém. A nejenom teda firem, ale právě i zastupitelů samotných. Já jsem žádala u nás na zastupitelstvu na kraji, aby nám dávali ty podklady dřív než 10 dní nebo 8 dní před zastupitelstvem. Vemte si, že já dostanu třeba 400 stran. 400 stran dostanu 10 dní před zastupitelstvem. A to v těch 400 stranách nejsou všechny podklady. To je třeba právě zápisy z jednání rady. Takže vlastně to, abych to se nedá vlastně řádně nastudovat. A co se občanů týče, tam je to stejné. A zvláště podnikatelů, jestliže na radě se projednává záměr, že se teda udělá plácnu, že se rozšíří mateřská školka, budova mateřské školky a vy se to jako podnikatel dozvíte prakticky těsně před, anebo v průběhu, kde se ten tender nebo to výběrové řízení otevře, protože se o tom teprve vlastně začne psát třeba v některých denících a tak dále, tak je prostě pozdě. Ale pokud teda by v nějakém měsíčníku vycházelo pravidelně, o čem ti radní jednali, co mají v plánu, jak probíhalo to jednání, jaké jsou tam záměry, tak vy jako podnikatel si v tom budete schopen najít, aha, tady oni přemýšlí o tom, že rozšíří tu mateřskou školku, pohlídám si to, zavolám si tam, pohlídám si to, kdy to mají, kdy mají to výběrové řízení otevírat a otevírá se vám možnost se do takového výběrového řízení třeba i přihlásit. Ale to nejsou jenom stavby, to jsou ale i služby, že jo. Třeba na dodávky jídel do nemocnice nebo do pečovatelského domu a tak dále a tak dále. Takže určitě by to bylo transparentnější i pro ty podnikatele a my jako SPD jsme pro podporu drobných a středních podnikatelů, protože ti jsou základem té zdravé ekonomiky. Možná právě toto znepřehlednění nebo tato velmi nepřehledná situace vyhovuje několika firmám, které jsou spřízněné právě s členy rady anebo radnicemi, ačkoliv nechceme nikoho samozřejmě naskávat z nějakých nekalých záměrů, úmyslů a tak podobně, ale přece jenom nikdo je upramený, nikdo je uzdroje, někdo zná ty zakázky, kdy se vypisují a někdo zná ty parametry zakázek, které jsou zadávané a někdo je nezná. Ten, kdo se nedostane k tomu zdroji, samozřejmě má smůlu a možná právě toto je celý takový jaksi záměr, jak znepřehlednit a jak si hlavět ten daný proces, aby se k tomu dostalo pouze těch spřátelených pár firem. Ale to už necháme. Ono to má ještě další rozměr a to jsou třeba zrovna ty mini referenda, kdy vy pokud se v měsíčníku dočtete, že teda radnice začíná uvažovat o tom, že by se postavilo třeba koupaliště a vy jako občan nechcete koupaliště, protože třeba o 10 kilometrů dál je jiné, ale myslíte si, že je třeba opravit sokolovnu, vy se to dostane, k vám se ta informace o tom, o té myšlení a o tom záměru dostane mnohem dřív, než když už se jedná o rozjetý projekt. A v ten moment vy můžete třeba sám přijít a říct, já to nechci, můžete si dát dohromady skupinu obyvatel, můžete začít s radnicí jednat, můžete žádat to mini referendum. Takže i pro ty občany a jejich informovanost o tom, co se vlastně teprve plánuje, a ještě to není ve fázi, aby se to teda uveřejňovalo novinářům, se dozvíte mnohem dřív a můžete se na to lépe připravit. Přesně tak, rozumím. Tak bohužel, já bych s vámi o tom velmi rád popovídal, protože to je velmi zajímavé téma, protože to se týká určitě mnoha dalších radnic, nejenom tedy v rámci Klatov, ale půjdeme se podívat na poslední město, kde SPD staví kandidátky na plzeňském regionu a to je město Rokycany. V rámci Rokycan chce SPD v oblasti zprůhlednění toku veřejných peněz zkontrolovat hospodaření Inzuly. Jaké jsou tady nedostatky, že chcete sáhnout po kontrole hospodaření? Já abych řekla pravdu, tak rokycanskou kandidátku já jsem řešila hlavně z pozice
bezpečnosti a z pozice ubytovávání zahraničních pracovníků, protože v Rokycanech je tohle problém velký. Tam jsou firmy, které těch dělníků mají velké počty a vím, že to tam ty občany trápí dost. Zároveň se to trošičku dotýká i Rokycanské nemocnice, což je druhý obrovský problém. Sice je to krajská nemocnice, ne městská, ale je to problém, kdy se tam uzavřela porodnice, kdy ta nemocnice skončila teda v dluzích. Vím, že část těch dluhů je právě, anebo vyplývá právě z ošetřování těch zahraničních dělníků, protože nemocnice to potom vlastně jejich pojišťovny neproplácí a tak dále. Takže já jsem u Rokycan jsem se konkrétně soustředila hlavně na bezpečnost a náš lídr vlastně v Rokycanech si tento bod zpracovával sám, takže vám k tomu víc informací neřeknu, bohužel. Rozumím. Já bych se vás přesto zeptal, nebo pokusil bych se vás zeptat, protože na Rokycansku je jedna z nejdražších cen vody v České republice. Jak se chce SPD vypořádat, nebo jak se chce SPD zapojit aktivně do řešení problematiky cen a kvality vody právě na Rokycansku? No, tam je to prostě stejný jako všude jinde. Je prostě problém, že taková komodita jako voda je prostě v soukromých rukách. To je prostě obecně problém v celé republice. My se musíme celou republikově snažit a tlačit na to, aby prostě strategické suroviny šly zpátky do rukou státu anebo měst. Ano, rozumím. V rámci dopravy v Rokycanech SPD chce usilovat o urychlení dobudování obchvatu Rokycany Hrádek. A i celkovou situaci dopravy ve městě, jednosměrky, neuvážená dopravní omezení a tak podobně. Jak moc tohle všechno, myslíte, komplikuje řidičům cestování ve městě? Tam už když do města vyjíždíte, je kruhový objezd, když přijíždíte buď od Ejpovic nebo z D5, který už tam bývá zacpáno a už tam stojíte. Takže ten obchvat těch Rokycan je nutný. Je to prostě problém v tom, že dřív ty silnice a ty kapacity měst byly stavěné pro úplně jiný počet vozidel. A to nepočítám právě třeba i kamiony do těch fabrik, o kterých jsem mluvila ve spojitosti vlastně se zahraničními pracovníky. Takže tam je podstatně větší doprava, než byla dřív, ale to město se tomu jako nepřizpůsobovalo. Vemte si, že já jsem v Rokycanech studovala a když jsem jezdila do školy, bylo mi 16, tak tam bylo třeba polovička aut. Nebyly tam firmy, jako je Borges třeba nebo jiné, které mají takhle velký počet zaměstnanců a kteří taky nějakým způsobem tam musí dojíždět, že jo, a zvýšila se tím pádem i kamionová doprava. Takže to město od té doby, kdy mi bylo 16 let doteď, prakticky uvnitř v tom centru, vypadá stejně. A to je prostě, to se doba změnila, změnily se počty vozidel, změnily se počty firem, fabrik, ale silnice jsou tam pořád stejné. Přece jenom těch 20 let musí být znát, ano. Samozřejmě. Myslím na dopravě, ne na vás. Ale SPD chce v rámci sportu cílit na nevyužité plochy mezi bytovkami na výstavbu pro sportovní využití. Například ulice Boženy Němcové, bývalé hazenkářské hřiště, hřiště u zimního stadionu pod hradbami a další. A nebo co se týče kultury, SPD chce prosadit přeměnu sokolovny v Rokycanech na multifunkční kulturní dům. Plánujete také zlepšení komfortu pro trávení volného času v lokalitě na Stráně. Zkuste nám přiblížit závěrem vaše představy, plány v těchto lokalitách. Tak já se vrátím zpátky do dob, kdy jsem v Rokycanech studovala a kde jsme měli maturitní ples právě v Sokolovně. Opět se musím vrátit k tomu, že ta budova je prakticky stejná. I za těch posledních 20 let se moc nezměnila, takže tu Sokolovnu Rokycanské určitě chápu, proč do toho programu dali. Volnočasové aktivity a sport, to je parketa našeho kandidáta do Senátu, pana magistra Davida Rédla, který dělá zároveň, on vlastně vede tělovýchovnou jednotu Hrádek a sportu nejen dětí se věnuje celý svůj život a to je teda silná parketa právě jeho a pravdou zůstává, že pokud mu voliči dají hlas, tak by to bylo nejlepší spojení. Mít senátora, který je z Rokycanska, zároveň se celoživotně zajímá o sport, aktivně v něm vystupuje, aktivně ho vlastně stará o tělovýchovnou jednotu a zároveň by mohl spolupracovat s lidmi z naší strany v rámci
rámci radnice, tak tam by samozřejmě potom to výsledky určitě mělo. Jinak já vám můžu vřele doporučit zrovna našeho kandidáta na senátora v Rokycanech, protože ten je na to odborníkem. Tak, představili jsme si pana Redla a kdybychom tady měli závěrem představit několik dalších lídrů, kteří kandidují a vedou kandidátky v jednotlivých městech, ať už se jedná o obvodní čtvrtě nebo části Plzně a také o Domažlice, Klatovy a Rokycany. Kdo by to byl, koho bychom mohli představit? Tak naším druhým kandidátem na senátora je pan inženýr Milan Održálek. Je to člověk, který dle mého názoru má dobré kvality jako člověk i profesně a je to velký patriot Domažlic a chce se zasadit o to, aby ty Domažlice měly méně problémů, o kterých jste se bavila. To je třeba vylidňování a odchod těch lidí do zahraničí. Takže to je pan Obdržálek. Já po lidské rovině mu maximálně důvěřuji. Je to člověk, který je mi po politické stránce smýšlením blízký a myslím si, že by asi stálo taky o to si s ním popovídat. Co se týče Klatov, tak tam je lídrem pan Pošár, v Rokycanech je to pan Huml a v Domažlicích je to pan Obdržálek mladší, pan Michal Obdržálek. My ještě obsazujeme teda Holíšov, tam je to plzeňský místopředseda SPD plzeňského kraje pan Kleisner, tam je lídr a pak obsazujeme ještě Bor, kandidátky, nebo obsazujeme, máme kandidáty v Boru, Utachova a v Ladrube a v Hrádku u Rokycan. Vrátku u Rokycan, fajn. A jak probíhá vaše kampaň, co třeba chystáte za akce na září? Lidé se přece jenom vrací z dovolených, začíná školní rok, ale samozřejmě tu máme ještě další akce. Chystáte se třeba na nějakou kontaktní kampaň v rámci komunálních voleb, kromě toho, že jste si odskočila zaskvotovat na zámeček manželů nebo partnerů Stropnických? No, mimochodem, to se mi moc líbilo. Já musím říct, že já mám moc ráda český humor a já doufám, že pořád ještě budeme se tomu moc zasmát, s čemu, co třeba leckdy ani k smíchu není. Ale tak to se vyloženě povedlo. Ale zpátky, my plánujeme kontaktní kampaň, chceme se na ní zaměřit a samozřejmě máme v plánu i tradiční způsoby, jako jsou letáky a billboardy a výletní plochy. Kde všude se s vámi lidé budou moci setkat? Pouze v poslanecké kanceláři nebo tak chystáte i opalovat v plzeňských ulicích někde na náměstí? Chystám se opalovat v plzeňských ulicích. My chystáme kampaň například u pošty, u hlavní pošty v Plzni. Snažíme se v lokalitách, kde je velká kumulace lidí. Plánujeme ale i osobní kampaň pro kandidáty v Klatovech, v Domažlicích, v Rokycanech i v Holíšově. A v Plzni mám pocit, že jsou to asi 3 lokality právě tak 3 neděle před volbami, že tam bude probíhat ta osobní kampaň, kde budu i já teda a občané se mi tam můžou přijít zeptat na cokoliv, co je zajímá. Odhad výsledků v rámci komunálních voleb a popularity SPD na Plzeňsku 10,5% SPD předurčuje k tomu, aby opravdu měla našlápnuto k dobrým výsledkům, kdo maže, ten jede, takže chystejme si krémy na opalování a nejenom to, chystejme si samozřejmě i naše volební lístky, proto aby mohli volit 5. a 6. října tohoto roku v rámci komunálních i konec konců senátních volbách. Tak to by bylo vše dnešním pořadem, speciálem, letním speciálem kampaně do komunálních voleb 2018 nás provázela poslankyně parlamentu České republiky za hnutí Svoboda a přímá demokracie a zároveň místopředsedkyně ústavně právního výboru Jana Levová, zastupující města a obce plzeňského regionu. Jana Levová rovněž kandiduje na plzeňský magistrát. My vám budeme držet palce, paní poslankyně, nejen vám, ale všem vašim lídrům v rámci kandidátek SPD a nezbývá nic jiného, než si držet palce, aby to dobře dopadlo. Já děkuji moc a já bych ráda na závěr ještě poprosila voliče, aby přišli k urnám, aby volili, protože, jak jsem zmínila několikrát v průběhu našeho rozhovoru, jediný, kdo je schopen zajistit změnu v tomhle státě, změnu fungování a nakonec i třeba odstavení kmotrů z plzeňské radnice, tak to a nejenom z plzeňské, nebudeme si samozřejmě myslet, že to někde třeba vypadá úplně jinak. Já bych řekla, že ten problém je asi celorepublikově, tak to můžou jenom voliči a je vlastně nutné, aby si to uvědomili a pokud ty lidi budou volit jinak než poslední 20 let, tak i ta politika nejen na komunální úrovni bude prostě jiná.
Když hovořím se všemi vašimi poslanci v rámci SPD z jednotlivých regionů České republiky, tak se setkávám s tím, že ta neutěšená situace laxnosti, apatie a rezignace lidí je naprosto stejná, někde více, někde méně, a disciplinovanost v rámci voleb opravdu musíme zapracovat k tomu, aby lidi nebyli tak skeptičtí, jak jsou dnes. Tak hovořila Jana Levová, poslankyně za hnutí SPD, Svoboda a přímá demokracie. Já vám ještě jednou děkuju, že jste nás udělal čas. A my budeme držet palce a zároveň tento i ostatní pořady Svobodného vysílače, nejenom v rámci letního speciálu kampaně do komunálních voleb v rámci SPD, ale i ostatní pořady Svobodného vysílače si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v archivu pod studiem Tapin Radio, ale můžete se nás vyhledat také na kanále YouTube, kde se můžete stát odběratelem našeho kanálu a zároveň tím pádem i našich pořadů Svobodného vysílače. Pokaždé, když uveřejníme jakýkoliv program, vy okamžitě budete o něm informováni. Pádem vám nic neunikne. To by bylo vše, od mikrofonu se loučí a příjemný poslech dalších pořadů a naslyšenou příště se s vámi od mikrofonu těší Vítek. Hezký večer.